I dnes se na vás těším v přehledu dne svatek má Radka. Povíme si, kolik jich v Česku žije. Sex s manželem po rozchodu. Možná vám to v posteli klepe. Řekneme si důvody, proč to nedělat. A své vnoučata už neuvidíte. Kde pak nejen prarodiče mají ze zákona právo vydat své děti. Sledujte přehled dnes 19.55 na twitch.tv kanál Dámo zprávy.